Já jsem říkal, že to dotočím. Takže jo. Vítejte u dalšího videa. Tak jo lidi, zdraví vás Petersen AL. Vítám vás u dalšího videa. Opět, ale tentokrát znovu u mistrovství světa, dámy a pánové. Po úvodní výhře nad Velkou Británií nás dneska čekají velmi těžký. A few moments later. Mí těžký soupeř, a to jsou Švédové, který jsme sice dvakrát porazili, ale podle mě na tom mistrovství světa bude chtít prostě každý zabojovat. Takže dneska už tady máme teda další zápas. Já tady ten zápas točím ještě předtím, než jsme hráli vůbec jako první s Velkou Británií, který jsme to budeme hrát dneska. Takže vidíme. Každopádně, ale asi zklamu všechny Slováky, ale fakt budu točit jenom Česko, protože kdybych točil do toho ještě Slovensko, tak to už bych vůbec jako nic nestíhal, takže já jsem rád, že stíhám aspoň tohle. Takže jo, tak to bude asi na úvod videa tohleto všechno. A my na to rovnou můžeme začít, rovnou se na to vrhneme. Takže máme to tady, tady je naše tabulka. Jsme pořád druhý, máme 3 body a pod náma Švédsko, které má 3 body, Amerika 3 body. A Finsko stále 6 bodama, takže Simo do toho dne, ano, tak a jdeme na to, takže hrát zápas. Možná se Simo ještě že jsem bez trika, ano, mám jenom dres, protože venku je strašný vedro, takže to máme dneska jenom takhle. Budeme hrát v bílý dresech a Švédsku dáme modré dresy. Nic nebudeme měnit, necháme všechno tak, jak je a jdeme na to, takže a dneska v noci jsem se díval na zápas Boston s Karolínou a Boston vyhrál krásně, úplně krásně hrál, takže vyrovnal sérii na 3-3 a rozhodne se v Karolíně, kdo postoupí do toho čtvrtfinále, no, uvidíme. Je to furt head-head, Nečas versus Pasterňák, no, uvidíme, ale tentokrát podle mě má výhodu Karolína, že bude hrát doma. No. Uvidíme, jak si bude dařit Boston, ale ještě nevím, jak dopadly ty ostatní zápasy, to se musím ještě podívat. Dámy a pánové, vítejte v Tampere ve Finsku. Vítám vás u druhého zápasu, myslím, že je to Česká republika versus Švédsko, dámy a pánové. Je to tady. První napínavý zápas, dejte si pivko, klobásu a jdeme na to. A na úvodní buli hrána a tady je Hronek. Hrána, Kempný. Přesná přehrávka, můžete si všimnout, že formace se nám trošku změnily. Karlsson. Přesná přehrávka, Vrána to stihnul, krásně to udělal. Stále Vrána. Tady je Hronek, Hronek pálí a tečená střela a švédský brankář má první zákrok. Tady je Karlsson a pozor na druhé straně, byl úplně volný teďka. Mrázek bráně, hele jako. Takže jsem se koukal a mám tam fakt Rittycha a Mrázka, takže ty vole, chcete nám zničit hráče všechny, jako já jich nemám, ty vole, X, jako. No to je prostě, ty vole, Hronek nám zase. Dobrý, Hronku. Dobrý, to zvládneš. Tam při minule zranili 2 hráče, ty vole. Velká Británie, hrůza s nima. Hertel hrál boli. Kempný. Hronek. Už je hrná zpátky na ledě. Hráček. Vráček pálí a dobrá střela, teďko měl švédský brankář, co dělat s touhle střelou? Tady je Filip Hronek, který vede bodování českého národního týmu. To jste asi si všimli, že jo? Hronek. Nečas pálí a musím se zasahovat. Lehne v samodě. Já jsem si nemohl spomenout, jak se jmenuje ten švédský brankář. Každopádně Golo Horn jsem dal takový ten klasický z AG duchové. Uvidíme, jaký bude teprve, protože to zatím ještě nikdo neví. Takže uvidíme, který tam bude. Tam jde skok. Forsberg, ale pozor na Forsberga, který jede sám na mrázka a výborně to je tu další mek. Palát. Palát teďka spěchá už. A tady krásná přihrávka Filip Zadina, který nehraje v nároďáku, ale to nevadí. Krásná střela a Lehner opět zasáhl.
Krejčí tentokrát nevyhrál Bully Carlson, ale výborně zase zapracoval Kašel, myslím, že to byl Landeskog, ale pozor, znovu Landeskog. A pozor, je to první faul a Švédsko si zahraje první přeslovku v zápase. Na trestnou lavici odchází Jan Ruta za podrážení a první nevýhoda pro český tým. Tak, zatím jsme 100%, nedostali jsme zatím žádný gol od Británie na přeslovky. Aha, jak teďko, ale pozor, teď Guda, teď tady Carlson, ale teďko tam úplně pomíchali a Guda stihne vyhodit, ne, Peterson. A teď pozor, tyčka! Tyčka teď zachránila Mrázkou bránu. Ekman Larsson. Za něj naspěchá za pukem a nepodaří se mu vyhodit. A pozor, dobrodružská šance Petersona, naštěstí. Zacha vyhazuje a uklidňuje situaci. A Guda výborně vypíchl puk a ještě se snažil něco vymyslet. Peterson. Carlson. Výborně to. Zřídil Hájek. Zacha. A z trestné lavice se vrátil Ruta. Peterson. Nylander. A teď Hájek může. Nylander má Hájek má šanci. A to je brzká šance a teď Paláta. Lehner neskutečným zákrokem. Překazil tady tu šanci. Znovu Peterson. Nylander. Snaží se ho zastavit Palát. A dobrá zvuková střela. Hájek rychle, rychle a pozor, další střela. A Mrázek znovu. Můžeme vidět, že se Švédsko zlepšilo od těch her a teď pozor, další obrovská šance a Mrázek teď znovu musel něco co dělat. Hájek. Palát. Zadina v backend a Lehner ani nemusel zasahovat a střela letěla mimo. Ekman Larsson. Zadina. Palát. Nečas spálí a je to gol! Martin Nečas otevírá skóre tohoto zápasu. A Česko vede 1-0. Krásná strana Martina Nečase. Lehner ani nezasáhnul. Krásně pod lapačku to zařízl Martin Nečas. Jasně před koncem první třetiny. Carlson ještě zkusí něco vymyslet, ale pozor, ještě se bude pískat faulík. Znovu za podrážení si ještě Švédsko zahraje přesilovku. Mrázek kryje a první třetina končí. Česko otevřelo skóre tohoto zápasu, kdy se trefil Martin Nečas v čase 19.50 a vede tak 1-0 nad Švédskem. Statistiky jsou poměrně vyrovnané a jdeme na druhou třetinu. Koukáme, že fanoušci už se nadlábli klobásou a pivem a Švédsko začíná druhou třetinu s přesilovkou. Kempný podrží puk. A teď Hronek. Hronek vyhazuje. Tady je Carlson. Výborně tam teďka... Zacha tam výborně teďka otravoval švédskou rozehrávku Lindholm a znovu to dělá výborně. Carlson a znovu Hronek teďka. Kempný společně s Hronkem. A Kempný vyhazuje. To spěchá za pukem, snaží se ho ještě vybojovat. Švédsko má trošku problémy a český tým už je kompletní, ale teď pozor 3-1. A výborně chytil. Pozor další střela a Hronek znovu. Teda pardon, Mrázek zasáhl. Ale pozor, ještě Švédsko stále v tučném pásmu. Kempný zasáhl ten puk a český tým jde dopředu. Hronek.
Nepřesná přihrávka a český tým se musí vrátit, ale pozor, ten na druhé straně je úplně volný, Forsberg. A tady už Zacha. Nepřesná přihrávka na Hertla, Peterson, Šimek, Hertl. Hertl rychle spěchá za pukem a stihne to, stihne. Ale ta střela, spíš ta přihrávka nebyla úplně přesná, ale Šimek ještě píchl puk a rychle do útočného pásma spěchá. Ale Švédsko v pohodě rozehrává. Forsberg, Peterson. Tady to udělal Šimek. Huta. Přihrávka na Nečase. Ani on se nedostal k zakončení, Zibanejad. A Palát znovu vybojoval pod puk. A Palát jde dopředu, Palát. Palát fálí a Lehner. Další dorážka a znovu Lehner. Hájek. Hájek pálí a Lehner vyráží. Gudas. Zadina Gudas. A pozor, teď Forsberg. Chytil se, snaží ještě něco vymyslet. A Švédsko, pozor. A další foul, tentokrát od veterána Jágra. Landeskog. Forsberg. Pozor na tu šanci a výborně Mrázek. Zase za podrážení dneska. Český tým má teda hodně velký problémy s těma faulama. Takže český tým bude znovu v oslabení. Švédsko hrál buly. Střela zblokovaná, Karlsson. Nylander, Hedman, Karlsson. A tady znovu přihrávka na Nylandera, ale Hájek. Oh, a teď výborně to udělal Hájek, Hedman, Nylander a Mrázek. A tady pozor, teď nechali úplně volnýho hráče, naši čeští hráči. Před naší bránou. Kaše. Český tým výborně drží útočné pásmo. Snaží se co nejvíc držet tu přesilovku. Dokonce i Hájek vystřelil. A to už je český tým kompletní. Takže možná ještě bude pokračovat česká akce. Jakože bude. Kaše má šanci. Dorážka. Ještě Jágr. Bude ten puk. Skákal tam na brankovišti, ale teď ale pozor na druhé straně, 3-1 a je to gol. A Peterson vyrovnává na 1-1. 8 vteřin před koncem druhé třetiny, podobně jako český tým. Jsme teď nechali tu obranu trošku zakolísat a Švédsko vyrovnává. Šimek, taková střela. Škoda, tam český tým měl obrovskou šanci před golem Švédska. Do té prázdné brány jsme se nedokázali trefit a Švédsko tedy vyrovnalo na 1-1 8 vteřin před koncem a třetí třetina bude hodně napínavá. Tam budou rozhodovat detaily. Podívejte se, statistiky 12-12 střel. To není úplně moc, ale jdeme na to, kde tam dáme, pane, musím se soustředit. Švédsko vyhrálo buly, Karlsson. A výborně to udělal v Kempný a teď Česko může dopředu. Kempný pálí, dobrá střela, ale Lehner lopačkou zastavil. Vší střelu Česka. Na buly stále pevný útok. Hertl vyhrál buly. Tady je Hronek. Kempný. Hertl. Hronek pálí, Lehner vyráží. Kempný spěchá za pukem a získal ho ještě. Tady zkusil přihrávku, škoda, že nevystřelil backendem, možná by to bylo lepší. Peterson, ale pozor, teď na druhé straně je Peterson. Další střela, ještě se ten puk nedostal. Nylanderovi na dorážku. Brána.
Má tam uvalný a Voráčka, ještě Hertl, další střel Voráček pálí a Lehner zastavil. Škoda, teď jsme na druhé straně měli další velkou šanci. Lindholm, Karlsson. A výborně Nečas. Ruta to nestihnul, takže se bude vazovat ve středním pásmu. Tentokrát Švédsko hrál Bully, Karlsson, Pettersson a znovu výborně Nečas. Palátová střela a Lehner vypadl ten puk, ale stihlo ještě chytit do své lapačky. Zatím teda Česko ve třetí třetině velmi aktivní, ale zatím bez gólu. Ten Nečas, tady je Ruta. Ruta to zkusil a nebyla to vůbec špatná střela. Lehner měl co dělat s touhle střelou. Jak říkám, zatím teda Česko je velmi produktivní. Nečas zkusil hrát Bully, ale nepovedlo se. Karlsson, Lindholm. Tady je Karlsson. A nepodařilo se, pozor, ještě na této obrovskou šanci. Teď nás Mrázek zachránil. Palát. Zadina. Přátelství dávka na Paláta a Česko musí zpátky. Lindholm. Karlsson, výborně Šimek. Ruta. Šimek. Hodina. Tady Palát, ale nedostal se přes švédskou obranu. A pozor teď na Švédsko, který se opět dostává do blízké šance. Zadina. Výborně Nečas. No, Zadina. Zadina pálí. Tam ještě mohl dorážet Zach, ale pozor. Teď tam ležel. Myslím, že to byl Zadina nebo Nečas. Tam ležel na ledě stále, takže už se zvednu. A podívejte se, teď Zadina má šanci. Zadina? Ne. Snažil se ten puk ještě vybojovat. Krejčí. Veterán, Krejčí pálí a Lehner vyráží. Šimek. Přesná přihrávka, až Česko musí znovu zpátky, protože Švédsko se dostalo do další šance. Zacha. Šimek. Krejčí. Krejčí pálí a lehne. Kaše, Šimek, Ronek. Ronek pálí a znovu lehne. Zacha bojuje o puk ještě o mantinelu a Kaše má puk. Ale Kaše nevěděl, co vymyslet a Švédsko získává puk. Pozor, další obrovská šance. Rázek znovu zasahuje další, Forsberg znovu z boku nástřela, Zacha výborně zasáhl. 30 vteřin do konce, Hertl. Hertl pálí, těsně minul. Brána. Ten puk je ještě před bránou, ale Lindholm zastavil. Backstrom. Pozor teď na Backstroma, ještě Švédsko bude mít ještě šanci. Ale naštěstí to nevystřelil úplně nejlíp. A pozor, pozor, ještě stále není konec. Střela zblokovaná. Tak jsme během tří třetin viděli jenom dva góly. Je to velmi, velmi napínavý zápas. A je to tedy 1-1 a jdeme do prodloužení, dámy a pánové, ale teď český tým byl velmi aktivní. Dal 9 střel za tady tu třetinu, ale prodloužení 3-3, to je vždycky nejhorší. Dobrý, musíme vyhrát Bully. Dobrý, vyhrál jsme. Zacha. Tady je Nečas. Uf, ještě, že tam
rána zasáhl do toho puku. A tady je obrovská šance. Nečas, zkusil ještě přehrávku, ale... A teď Švédsko vyhazuje a bude to zakázané uvolnění. Nechci nájezdy. Je jasný, že Česko bude mít aspoň jeden bod. Úplně Nečas ještě bojuje o puk, stále bojuje a získal ho. Brána. Proč? Hronek. Tady je brána, ale ten tam Lindholm nebo Carlson zblokoval tu střelu. No spíš tu přihrávku, měl střelu. A teď brána má šanci, jde sám na brána. A nedal. To je přesně prokletí českých nájezdů. A ještě Hronek. Hronek v backend nevyšel. Herto, Hronek. Šio, hrána vypadla. To byla šance do prdele. To jsem měl dát. Nevadí. Ale český tým prostě chce dva body. Je to vidět, že prostě chce. Ale tentokrát Švédsko vyhrálo goly. A teď se bude muset naopak český tým bránit. Ale Palát dobojoval puk. Ne. To nebylo dost dobře myšlený. Carlson a pozor, 2-1. Carlson, výborně. Palát a poslední minuta do konce. Prodloužení, Ruta. Nečas pálí, Lehner za Ruta pálí. Ruta vypál. Ne, Nečas je na střílečce. O, lidi, držte palce, ty. Ne, Švédsko vyhrál boli. Nylander. Dobře. Hlavně klid. Tak, Ruta. Ne, měl jsi to vlít klidu, ale vráno má puk. A to bude offside. Je offside. Dobře. Offsideík. Stavuje českou akci. Ale chceme vyhrát boli, my chceme vyhrát boli. Výborně. Hronek. Hronek má prostor před sebou. Hronek to zkusil a Lehner se musel pěkně roztáhnout teďka na svém brankovišti. Palát ještě vybojoval puk. Hronek pálí, Lehner vyráží a teďko Hronek ležel na zemi. A pozor na druhé straně Nylander. Ne. Carlson. Výborně. Hronku, seš hrdina a pojď. Hronek. Ne, škoda. Peterson. Vem to, hezky. Pojď, Hronek. Pojď. Hronek pálí minul bránu a ještě Berto. Oh. Prodloužení skončilo, pane bože. A nic, dámy a pánové, nic. Takže rozhodnou až nájezdy. 28 střel teďka. Pane bože. Takže nájezdy, dámy a pánové, je to tady. Mrázku chytej, ty vole. Švédsko začíná. Mrázek, Peťa, mrázek, hezky. Kdo jde? Nečas, no jo. Nečas, Carolina Hurricanes, vole. Tak pojď. Ne. Nevadí. Co to je? Nevím, Silversberg, to dáš mrázku, chytíš to. Kvadrát. Silverberg, nějak. Nevadí. Kdo jde teď? Palát, ty vole. Paláte, ty to musíš dát, pojď. Hezky! Ondra Palát vyrovnává. Krása. Teď to mrázku chyť. Prosím, chyť to. Já nechci zase dohánět. Mrázku, já ti věřím. Péťo, jsi hrdina. Co to je? OK, teď jsme to neviděli. Tam to nějak se přeskočilo, nevadí. Ale nedal, jo, dobrý. Hertl, pojď.
Ne. San Jose, vole. San Jose, bože. Backstrom. Backstrom, vole, ten patří na back. Peťo, ten patří na back. Hezky. Výborně. To dáme. Jo, Voráček, tak to je veteránský hrdina. Jo! Jakub Voráček, 2-1 pro Česko a teď Mrázku. Teď ti věřím, teď to chytíš. Krásně si ho roztočil, pojď. Peťo, to chytíš. Peťo. Forsberg jde. Peťo. Hezky! Česko vítězí 2-1 na švédském po nájezdech. A zapisuje si 2 body do tabulky, ale dámy a pánové, to byl hodně napínavý zápas dneska, ale dneska fakt Česko ukázalo svou bojovnost. Každopádně vidíme, že se Švédsko zlepšilo, ale tohle byl úžasný zákrok, který teďka předvedl Petr Mrázek a český tým vítězí 2-1 nad Švédama a má 2 body do tabulky, to znamená, že bude mít stále 2. místo v tabulce, myslím, to se podíváme ještě. No, jako... to jak budeme hrát s Amerikou a s Finskem, tak to bude docela vstup. Uvidíme, no, každopádně. Tady jim poslední statistiky, 15-28 střel, no, a já prostě nebyl schopný skladat jeden gol ještě. Si mítneme na ty, jak to teďka máme. Teď bude mít český tým teda den volna. Tak nám to ukaž. Tak jsme třetí, takže USA je druhá, jasně. Mhm. Dobře. Takže jsme teda třetí, pod námi je Švédsko, Británie 2, jo. S Norskem. Mhm. Dobře. Když si to tady podívat teda. Statistiky, týmové statistiky, ocenění, to tady ještě není, OK. Úplně formace, zprávy o zraněních. Čeká se na diagnóza. No tak snad to bude dobrý. Tak jo, dámy a pánové, takže to bylo pro tohleto video všechno, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, se zvonečkem, nějaký hezký komentář a já se na vás těším v dalšího videa se zápasem s Rakouskem, tak jo, mějte se hezky a čau.